Takže začínáme v druhé oktávě, E2. A nejlepší je si ty noty napsat tady, buď, anebo normálně prostě hrát takhle pomaličku, přečíst si jednu notu, potom tu druhou. Zase tady tohleto opakujeme, zase tady tohleto stejná, zase opakujeme. A takhle prostě si jakoby nejdřív hledat ty tóny. Pomaličku, bez rytmu, vůbec nic neřešit, jenom řešit ty noty. A nejlepší je, když budeme ještě do toho zpívat. Třeba. Edis, Edis, E-H, D, C, A. Potom, vlastně když už tohleto jsme přečetli, zaspívali, tak teď už můžeme, když už máme jistotu s těma notama, tak teď už můžeme počítat. Je tady psáno, že my počítáme a začínáme třetí dobou. Celkem máme tři čtvrťové. Vidíme, že tady jsou osminky a v jedné čtvrťové jsou dvě osminky, takže nám vychází prvá, to je prvá jakoby čtvrťová, druhá a potom třetí na dvě slabiky. Takže začínáme třetí, třetí, prvá, druhá, třetí. A teď skutečně čtvrťová. Prvá, druhá, osminka. Pauza. Jo, takže tady už. Třetí, prvá, druhá, třetí, prvá, druhá. Na druhou přesuneme ruku. A potom vlastně řešíme další noty. Takže normálně si je přečteme nebo napíšeme. C, E, A, H. No a potom vlastně zkusíme to zahrát a říct. C, E, A, H. Když už to umíme, tak zkusíme to i spočítat, jo? Ale počítat musíme přímo ty slabiky, kde to skončí. Takže prvá, druhá, třetí. Prvá, druhá, třetí. Prvá, druhá. Tady je vlastně stejný rytmus, jo? Zase čekáme jednu dobu. Půl přesuneme doby rukou a potom vlastně dořešíme další noty. Další noty jsou E, Gis, H, C. Když už jsme je přečetli, tak zkusíme je zahrát. E, Gis, H, C. Když vlastně hraju z listu, tak se dívám tam a tam do not a na ruku. Furt. Noty, ruka. A řeším, co hraju. Jo? Jaké klávesy hraju a tak dále. A potom, když už vlastně vím ty noty, tak zase začnu od tady tyhle ty první doby, kde jsem skončila. Takže prvá, druhá, přesunout H, třetí, znovu prvá, druhá. A potom, když už takhle jsem pochopila, co vlastně, o co jde, jak počítám, jaký noty hraju, tak zkusím tady tohleto, co jsem si přečetla, zahrát celý, jo? Prvá, druhá, třetí, prvá, druhá, třetí, prvá, druhá. Tohle to už je práce s notama, takže tady je třeba už jako fakt jako dívat se na ty noty, kontrolovat, co hrajou. A ta práce trochu trvá pomalu, protože to není jakoby úplně hra z listu, ale to už jako hra not už nějakého většího přednesu. Protože kdybychom hrali z listu, tak ta hra z listu je mnohem jednodušší, protože se tam začínáme, protože začínáme tam od tónu C a takhle jdeme prostě od prostřed. Jo? Tady hned jsme skočili nahoru a už řešíme nějaký rytmus. Je to samozřejmě těžší, ale když už je holka starší, tak by mohla tohleto zvládnout. Jo, když to nezvládneme, tak budeme to probírat stále na hodině. I tak budeme probírat na hodině, ale my už fakt začneme i s tou hrou z listu, takže budeš dostávat doma normálně hru z listu, kde budeš ty návyky
rozvíjet. Takže neboj, určitě naučíš se a všechno bude v pohodě, budeš tomu rozumět a do budoucna budeš v tom samostatnější.